Vždyť tady dělá jsem Paulus zase další z gameplay. Tady Hearts of Iron 4 pokračujeme v našem hraní za Sovětský svaz. A ano, pokračujeme. Takže můžeme upravit naši vládu, to určitě uděláme. Přidáme pravděpodobně... přidáme něco k nějakým tankům. Já bych řekl, že rychlost a účinnost je důležitá. Tady to uděláme. Co se týká nedostatků, tak máme... dostate skoro všeho, paráda, a myslím, že můžeme pokračovat. Jak říkám, blíží se náš útok na Německo, který 100% vyhráme. A jediné, co mě štve, tak je, že Japonsko je neskutečně obrovské a 100% by nás porazilo. Což je něco, co nemůžeme dopustit, tudíž musíme trošičku přehodnotit umístění našich dalších divizí. Je sice pěkný, že chceme posouvat frontu s Německem, ale na to už je teď pozdě. Fronta s Německem už nikoho nezajímá, tam máme hromadu divizí. Mě se zajímají tyhle ty fronty. Jsou totiž mnohem důležitější a tohle to už je správně. Takže jak bych to udělal? No a to uděláme takhle, velmi jednoduše. Nebudeme čekat na to, až budou kompletně připravený. Já ty divize potřebuju teď. Tak, paráda. Opravdu nebudou asi úplně ideální, ale to nevadí. Jak můžeme vidět, hned naše japonská strana je na tom mnohem, ale mnohem lépe. Řekl bych, že ještě chvilečku počkáme, úplnou chvilečku. Možná ještě, aby jsme byli schopni, jo, možná třeba doplnit některé z těch ztrát, které tady máme. A těch rozhodně není málo. Třeba tohleto. Wow. Třem hromadu továren, v současné chvíli děláme co? Jo, v současné chvíli dokončím doky a začneme pracovat na leteckých základnách po hranicích s Německem, které se budou hodit. Kolik mám letadel vůbec, tak tím přemýšlím. Kolik mám letadel? Není vůbec špatný. Nějaké letadla máme, to se v tom případě hodí. Dobře, ale... jo, i tak budu ty základny potřebovat, takže můžeme být v klidu. Takže tuhle tu už třeba můžu dát pryč. Tohle ten dok a začneme pracovat na dalších základnách. A ti dokončíme co nejvíc a potom začneme pracovat na dalších továrnách. Tak. Já bych řekl, že se podíváme na to, jak se tady vypadá a naplánujeme trošku nějaký plán. Máme opravdu strašně dlouhou linii, tudíž plán je dobít něco takového. A tady je plán dobít něco takového. Víceméně tady mi nejde vůbec o to, aby jsme to dobili, jenom by věděli, kudy mají jít, když až na tu válku dojde, protože na ní dojde, tak je důležitý počkat, až všechny jednotky dorazí. Namísto tady plány máme, akorát koukám, že nám chybí. Jo, chybí plány. Vy jste severní armáda, budete mít za úkol dobít Berlín, vy jste jižní armáda, vy budete mít za úkol osvobodit Československo a vy máte za úkol dobít Rumunsko. Dobře. To je dobře nastavený všechno. Trošku si počkejte, získejte bonusy, které potřebujete. To bude fajn. A snažíme se teda doplnit to, co nám chybí. Což je hodně. Ještě 360 dnů nám chybí, aby jsme měli dostatek vybavení. Aspoň pro naši pěchotu. Takže jsme skoro dokončili doktríny, tak je dokončíme úplně. Dokončíme je úplně. National Focus jsme dokončili. Co tady máme dál? To není úplně ideální. Válka s Německem, válka s Japonskem. Ano, na to by mělo už brzo dojít. A taky asi brzo dojde. Se daří vám. Tam se ku podivu daří furt dobře. Norsko žije. Což se docela divím teda, že Norsko žije, ale... jsem docela rád. Tak, naše armáda je velmi posílená. Ok, a teď teda... bohužel nemáme... žádné vybavení, které by se mohli dát těm jednotkám. Takže další už asi...
ani mít šanci nebudeme udělat. To asi ne. A řekl bych, že jako další vybavení by se hodilo. Čemuž nám chybí jenom jedna ocel, dobře. Tak stejně koupíme. Stejně pro jistotu koupíme, nebo vyměníme, nebo k tomu musím říkat. Němci už jsem dali hodně divizí. Němci už jsem dali hodně divizí, mají hodně divizí. My už zase tolik ne, ale zároveň je pravda, že můžu začít točit Američani, ty ne, Angličani, jenom Angličani. No uvidíme, jak se to dopadne. Tady na to možná dopadne, takže tady budeme jenom držet. A tady možná taky. No uvidíme, snažím se tomu dát, že co největší čas. Co největší čas se tomu snažím dát, protože získat ještě nějakou výhodu, a teď už to vypadá, že možná spíš Němce začne získávat výhody. Což není úplně ideální. Přemýšlím, jak moc mi vyplatí tyhle ty základny, abych řešil docela jo. Mám takový tušení, že by se mi měly vyplatit. Takže si asi opravdu nechám. Proto nerad obchodu, protože jak můžete vidět, 56 továren nevlastníme, protože s nimi obchodujeme. To se mi nelíbí právě. To se mi nelíbí, ale co s tím nadělám? Co s tím nadělám? Takže stavějte další základny. Wow, Řecko se drží. Řecko se ještě ku podivu drží. A to jsme ještě teď udělali vylepšené artilerie. To věřím, že budou všichni rádi, když máme nedostatek, tak bychom měli začít upgradeovat ty staré. A co se týká výzkumu, máme rok 42. V roce 42 se dá udělat hromada věcí, ale já bych šel do vylepšování. Do vylepšování nebo ne? Nebo. No, možná asi jo. Asi jo. Lepšíme protitankové zbraně. Ty Němci budou mít určitě tanky. A tak si musíme proti nim určitě bránit. Mají nějaký tanky? Mají, ale moc jich není. Což je dobře. Což je naprosto dobře. Protože Rumunsku jsme pravděpodobně měli převálc. Rumunsko má 5 divizí. Znamená, že Rumuni všechny divizi dali Německu. Což pro mě značí, že tohle to můžu dát pryč. A můžu vás trošku popřesunovat. Tak, paráda. Tak, trošku jsme tady udělali nějakou výměnu, protože je vidět, že tyhle ty všechny fronty potřebují další vojáky. O tuhle frontu se starat nebudu. Asi bych měl, ale nebudu. Prozatím. Pokud na to dojde, tak tam pochopitelně budu muset něco poslat, ale doufám, že na to nedojde. Protože jestli jsme docela v pytli. Tak počkáme, až dokončíme tohleto. A potom změníme náš national focus na válku s Německem. Nebo nemůžeme vyhlásit rovnou válku? Nemůžeme, takže vydržíme. Vydržíme. Nemají tady tolik divizí, že by to mělo být nějak těžký pro nás. By se měli pravděpodobně převálcovat, dokud nepošlo další divize. Možná dostihnu dobít Berlín mezi tím. Což by bylo naprosto ideální. A doufám, že Angličané něco udělají teda. Jste měli, hele, víte co, můžete chodit na našem území, tak a vylepšíme si trošku vztahy. Hlavně v klidu. Nemáme v úmyslu na vás zaútočit. V žádném případě. V žádném případě. Tak, mezi tím jsme trošku stáhli ztráty. Střední tanky, máme skoro všechny střední tanky. Se divím, ale dobře. Vylepšíme i proti letadlový zbraně a můžu se možná, no ještě nebudu dávat letadla, protože ještě nemám všechny základny, ještě nám všechny dostavěný, což se ještě chvilku potrvá, všechny dostavím, ale nevím tomu, že to je důležitý, což taky je, pardon, mě pošlám najednou 11 milionů lidí. Se divím, ale dobře. Pro nás. Jo. Německo se chystá vyhlásit válku na nás. Což se nedivím. Takže to ani nebudeme muset dělat. To Německo to udělá za nás. Toto vyhlášení války.
Kde se hromada divizí se přesunula do Rumunska. Tuží v Rumunsku máme šanci vyhrát. Ovšem to znamená, že ostatní části jsou kompletně nehlídané. To jsme si se dokončili, to je pěkný. A ano. My můžeme začít tohoto provádět, to je válka s Německem, to 100% přijde. Přijde už každou chvilku. Uvidíme, kdo udělal chybu. Jestli já, že jsem zautočil dřív, nebo oni, že na mě zautočili. Bojím se odpovědi docela. Docela jo, protože nevím. Vypadá, že s Japonskem máme docela slušně pokrytý hranice. Pravděpodobně asi stejně se nám nepodaří prorazit, ale můžeme to aspoň vyzkoušet. A oni nás taky jednoduše neporazí. Ok, tady. Tady můžeme začít rozdělávat letadla. Tak, 1000 letadel tady. Fajn, první základna. Pokrytá, 200 letadel, 600 letadel, 800 letadel. Proto jsem chtěl vylepšit ty základy. 2000 letadel, paráda. Jedna tisícovka. Druhá tisícovka letadel. Co tady máme kde dál? Tak nahoře nebylo 800, to není špatný. 800. Uděláme takhle. 800 letadel dáme sem. 600 letadel. Strategický bombardéry, těch moc nemáme, ale nějaký máme, to je důležitý. 200 letadel. Taktický bombardéry. Jo, tak těch je trošku moc, to ne. 200 letadel. 1000. Paráda. Teď můžu dát klidně vás. Bombardéry, bombardéry. A trošku close air. To už asi ne. Nebo můžu, ale trošku menší počet. Protože ještě menší počet. 300. Tak, paráda. Tady jich má být opravdu jenom 300. Tak, výborně, kde mám nějaký další letiště, který není úplně nepoužitelný. 1200 letadel. Paráda. Close, close, close a takhle a můžu sem nebudávat tyhle bombardéry, ty dám někam na sever. Vydám sem. Tak, paráda. Tohleto. To patří Německu. Patří Německu. Kolik máte divizí? Tak to je problém. Tohle jsem si nevšiml. 41 divizí. Tohle jsem si opravdu nevšiml, že tady má 41 divizí. Dobře, dobře. Skill. Docházejí mi aspoň trošku slušní generálové. Prostě tohle to musíme prorazit okamžitě. Tak se přesunte. Dokončili jsme close air letadla. Fajn. Změníme výrobu. Změníme výrobu. Paráda. Ale musím říct, že tohle to nevypadá vůbec dobře. Obzvlášť ten kousek se mi nelíbí a ani tahle ta hranice se mi dvakrát moc nelíbí. Čiž tady by vystačilo takových 10 divizí. Ale já už upřímně řečeno nemám úplně odkud brát. Nemám už úplně odkud brát. Ale holt nemám úplně na výběr, no. Potřebuji poslat sem. A musíme trošku držet hold, musíme to udržet, tady je musíme porazit, což nemám se větší, všechno se může podařit. No. Ok, já čekám, bože, o to by to byla chyba, že jsme nezautočili na Německo, když jsme měli převahu, jasně bychom je porazili, a že jsme hold neobětovali, že jsme neobětovali nějaký území Japonsku. Včera možná, že to byla chyba.
Mimo, to možná byla chyba, možná jsem pro mě zautočil, když byla ta možnost. Což by vyřešilo hodně problémů. Takhle si rozhodně nemůžu být jistý tím, jak to dopadne. Zvlášť třeba tady. Wow. Tady je hromada. Jsem opravdu nečekal. Než vy se k nám přesunete, to bude taky trvat rok, ale aspoň jste na cestě. Tak trošku zrychlete. Zrychlete ten přesun. Protože válka vypukne brzo. Opravdu brzo. A tohle bude mnohem zajímavější, než jsem očekával, jo. I tyhle ty dvě provincie máme kompletně nehlídaný. Tudíž, co s tím udělám, tak bude, že zkusím tam takovou tu frontu dát nemůžu. Musím vytvořit novou frontu, kam přidělím 7 divizí, které budou mít za útok dobít tohleto. Fajn. OK, naše armáda už je teda kompletně, ale kompletně rozdělená. 1, 2, 3, 4, 5, na 6 oblastí v podstatě. A to není dobrý, to rozhodně dobrý není. Válka začne každou chvilku, naše jednotky tady ještě nejsou, když už se velmi rychle přibližujou. Když se velmi rychle přibližujou některé. Ale i tak to podle mě nebude stačit ta rychlost. A bojím se, že nás se rozcupujou na obou frontách. Se na obou frontách se rozcupujou. Ale každopádně my to zkusíme. My to zkusíme, rok 72. Německo to právě dokončilo, tohle ten National Focus, a teď uvidíme, jestli už zautočí nebo ne. Jo. OK, takže. Dobře, můžete. OK, tohle bude zajímavý. To, co my uděláme, tak aktivujeme všechny naše plány. Můžete, aby fungoval tenhle ten plán. Teď teda. Co musím udělat, tak je někam poslat naše letadla. Bez toho by to určitě nešlo. Tebe sem, tebe sem, tebe sem, vás všechny sem, strategický bombardéry sem, close air sem, to je všechno. Jo, moment, pochopitelně. Pochopitelně musím ještě udělat tohle. Tak kdo ještě nemáte, kdo ještě nevíte, co máte dělat. Tady hromad letadel. Tak. Uvidíme, jak to bude, kolik budou mít letadel oni. To bude důležité. Ale jinak to musíme všechno nastavit, aby to fungovalo. Jo, ještě vy nevíte, co máte dělat. Vy likvidujte přístavy a lodě. Fajn. OK, všechno je připravené. Všechno je připravené. Ano, Německo se rozhodne nás zaútočit. Takže to je jejich chyba. OK, to jste vy. Vy máte zaútočit tady. Nějak se do toho úplně nechce. Klidně můžete vejít. Můžete nám pomoct. Nebo to můžete zkusit, ano, pochopitelně. Pochopitelně teď zaútočí taky Japonci. Takže. Naše dvě armády tady se mohou začít hejbat. Ano, válka s Japonskem. To už se bohužel děje. Takže uvidíme, jak tohle dopadne. To musím říct, že opravdu netuším, jak tohle to může dopadnout. Ale začínám o to mít trošku strach, jak to dopadne. Ano, Itálie. Ano. Teď už se přidali i tihleti. Potom se jich rychle zbavíme. A výborně, přidalo se i Rumunsko. To znamená, že to otvírá víceméně další fronta. OK, ale zatím vidím hodně zelených značek. Jo, pochopíte, tady jsme to neudrželi, protože naše divize to nestihly. Kdyby drželi tahle ten tu jednu provincii, tak by to bylo naprosto ideální. To by byly v podstatě bez šance Němci, aby to prorazili tady. Ale jako jsme to nestihli, tak to je problém.
značný problém. Řekl bych, že máme víc lodí, takže bychom po námořním hledisku měli vyhrát. Asi ano. A zatím nejprve vůbec špatně. Já potřebuji, abychom rychle porazili tady, co to je, Lotyšsko? Lotyšsko. Potřebuji ho rychle porazit, abych tyhle ty divize mohl okamžitě poslat někam trošku jinam. Abych je mohl poslat někam trošku jinam, že bez toho to určitě nepůjde. Ale jako zatím bych řekl, že docela dobrý. Tím se posouváme ku podivu, přesně jak jsem říkal, no jde hlavně o to, že naše divize jsou na tom lépe, se týká, co se týká kompozice, že ano. Kompozice těch divizí, máme víc vojáků v jedné divizi než oni, což by nám mohlo přinést určitou výhodu. A právě tomu jsem věřil, že nám to výhodu přinese, a proto jsem věřil, že vyhrajeme. Já si o tolik nemyslím, ty mají jasnou převahu, ovšem jak na to koukám, tak mi postupuje. Zatím postupujeme. Maďaři, vy jste neutrální, ku podivu. Dobře. V Rumunsku postupujeme, to je dobře, tady postupujeme, tady to. Takže já samozřejmě čistřich, pokračujeme. A my jsme mluvili o těch divizích a tyto tady budou opravdu velký problém udržet. Opravdu. Ne. Hezky klid, jo. Váš jediný úkol je držet tuhle tu linii. Držte tuhle linii, protože jinak jsme úplně v pytli. Musíte udržet pak, možná tam pošlete ty divize potom, aby jsme to získali zpátky. By se určitě hodilo, ale tyhle ty divize mají ještě hodně práce. Ale ostatní divize docela tlačej. Až jsem to nečekal. Až jsem to rozhodně nečekal, že se nám podaří takhle Němce zatlačit. A to je tady zbytek z Polska, který zbyl. Z fašistického Polska, tak už asi dlouho nebude existovat. Což by upřímně řečeno bylo naprosto ideální. I naše divize tady přijíždějí postupně, máme tady jedni těžký tanky, jinak nic moc. Jugoslávie, ano, bem, v pořádku, Řecko taky. Liberie, klidně můžete procházet skrz naše území. Nevím, čemu vám to úplně bude. Vypadá, že postup se i trošku zasekl, tím, že nám sem přijali jedny střední tanky. Výborně. Takže fašistický Polsko konec, to je dobře. Nebo ještě ne, ale už to brzo konec bude. Což znamená, že budu moc spojit tady ty moje tři armády. No počkám, až se nám podaří dolikvidovat tohoto jedno území. Tady zatím pokračuje až extrémně dobře, bych řekl. Až extrémně dobře. Tady teda moc ne, ale zatím dvě divize. Proti bůh ví, kolika jich tady je. Ale každopádně váš celkový plán je opět dobít, co tady je. Co tady je za město? Nevím, co tady je za město, ale každopádně to potřebujeme dobít. Každopádně to potřebujeme dobít, ano, válka s Německem. Přemýšlím, že bychom měli opravdu cenu přesouvat. Ale můžeme přesunout náš průmysl za Ural. Jo, tady nemáme si větší šanci vyhrát. Tady je opravdu hodně. Ale jak jsem říkal, tyhle ty divize já pravděpodobně přesunu právě do Skandinávie, protože tady už brzo vyhrajou. A tady zatím máme převahu. Albánie žije? Dobře, Albánie. Nežije, ale nemám v úmyslu na vás zautočit. Italové postupují přes Istanbul. Italové postupují přes Istanbul. To nebude dvakrát příjemný zrovna. To rozhodně nebude dvakrát příjemný. Teď výborně. Bavili jsme se Rumunska. A okay. To není tahle armáda, to je tahle armáda. Je mi to líto, ale opět vás musím rozdělit. Opět vás musím rozdělit. Jdete držet tuhle tu linii. Jdete držet tuhle tu linii. To taky nemůžeme úplně celý ztratit. To by nefungovalo takhle rozhodně. A jakož jsem vám tady hodně divizí sebral, to je tady tohle tu pravděpodobně potom rozdělím. Tady těch divizí je docela hodně, je 34. Tady, tady potom provedu rozdělení. Tak, už to dobíte. Teď s nima skoncujte, prosím vás. To je
To je prostě rychlý, všechno tam pošlem, co máme, paráda. Takže split, půlka, půlka se bude připojit sem. A ta druhá půlka bude do Skandinávie. Což znamená, že ten člověk už opět není schopný efektivně vést armádu. Budeme takhle. Musím vás tady trošku teda prostřídat. Dobře. Předtím přemýšlím, vůbec jsem se nepodíval, jak se nám daří v Japonsku. Tady jsme trošku postoupili. Tady je to skoro stejný, možná jsme trošku postoupili. Jak mi to tady hlásí tyhle ty značky, jak to je docela dobrý. Docela dobrý. Nevím, kde má Japonsko teda zbytek. Zbytek armády. Ale vůbec mi to nevadí. Teď jsme ztratili podobně s Německem, ale to je v pořádku. To je naprosto v pořádku. No a pochopujte, jak jsme přišli o Istanbul. Naše divize nejsou strašně rychlé a Bulhaři nám nepovolili, aby jsme mohli projít, aby jsme nechtěli zaútočit, aby jsme si ten průchod vynutili, tak nás zaútočí Británie. Když nemáme, jsme dvakrát na výběr. Tady máme jenom dvě divize. Když jsme tady to dokončili, tak to je málo. Jaký divize přidám? Vy. Ne, vy budete držet jenom tuhletu. No, sakra, to jsem úplně zapomněl. Ještě se rozdělíte jednou. A vy budete sem. No, k sakru. Tohle vůbec není dobrý, musím říct. Tohle vůbec není dobrý. Tohle je přímo špatný. Já bych řekl, že všechny ty divize, které tady chystáme, můžeme dát pryč, akorát tak. Všechny dáme pryč. Tak máme aspoň hromadu vybavení, který potřebujeme, řekl bych, trošku víc teď. Toto to musíme hlavně udržet. Důležité války pokračují tady. A v Japonsku, pochopitelně. Ale teď hlavně tady, kde tlačíme, stále tlačíme Němce. Kam, tak tady si nejsem pojistý, jestli jsme vůbec schopni porazit. Každopádně to můžeme zkusit. Minimálně můžeme slušně zranit. A řekl bych, že dokonce i porazíme. Když naši 6 divizí uvolníme, které potom můžou pokračovat v likvidaci zbytku Rumunska. Bez něm, kudy potom vlastně budete rumunská armáda pokračovat. Pravděpodobně někudy takhle tudy. Tak, abyste věděli. To byl náš spojenec, nebo ne? Ne, dobře. Výborně, tady se nám to podařilo. Paráda. Takže vy. Vyjdete sem. Takže vy. Jdete sem. Váš cíl bude dobít tohle zpět. Váš cíl bude dostat sem. Tak, a víceméně, nevím, jestli to máte lidi, každopádně to budete dělat teď, chvilku vydržíte. To bez pochyby, co se týká týhletý severní armády. No. Mám hodně velký pochyb, že tady nemáme se menší šanci nějak postoupit dál. Každopádně ještě naše divize nejsou ani na místě, takže tady budeme pravděpodobně jenom bránit, což mi nevadí. Tady. Tak nad tím přemýšlím. Tak tady můžeme kompletně vymazat všechny naše plány. A můžeme je. Můžeme ty dvě divize spojit dohromady. Tak. Tak 99 divizí pokračují v útoku na Berlín. Šup, vy taky pokračujete. Tak s váma úplně nevím, jestli pokračujete. Co vy máte tenhle ten plán, tak ten rozhodně nevykonávejte. Vy pokračujte. Ty asi budete držet. To je asi lepší nápad. Totéž. To se týká vás, je určitě nemáme šanci, jak se dostat dál. To ani omylem. Ok, takže některý území. O můj bože, tady je strašně moc opravdu. Některý území budeme pouze držet, někdo budeme tlačit, jako třeba tady. To je důležité, aby jsme tady pokračovali v útoku. Tady taky, řekl bych, že máme trošku převahu tady. Tak se docela divím. Dobře, Rumunsko tady dobijeme. Překročili jsme Karpaty už.
což je dobře. A tady se dostáváme už docela daleko. Brzo se začneme dostávat, no, už jsme možná na území Československa, nebo Československa určitě, Česka nevím. Ale už to je každopádně velmi, velmi blízko. Ok, každopádně. Tohle teda bude konec dílu. Já vám děkuji za to, pokud se vám video líbilo, určitě like, potěšíte s tím a těším se příště. Takže zatím.